Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás ze studia Beta, zdravím vás. Vedle mě sedí Vladimír Kapal a dnešní nedělní večer prožijeme s ním, protože, jak už jste mohli sami sledovat v předcházejících 2 hodinách, tak Vladimír je fit. Aspoň teda doufám. Vladimír, dobrý večer. Fit jsem, ale tady se mi zastavila muzika, takže jsme chvilku nehráli, takže se omlouvám. No tak aspoň to nemáme tak jednoduchý. No, takže jsme tady a jedeme naživo. Takže máme dnes 9.2.2020 a vy posloucháte komentované zprávy s tím, že v první informaci se podíváme na Ministerstvo práce a sociálních věcí, co se tam děje, na paní Maláčovou, já teď to okomentuju, Drábkovou. Práce snů pro vysokého člena SocDem, Maláčová v krvavé akci. Jenže my máme svědectví z Ministerstva práce a sociálních věcí, kde se před ní klepou hrůzou. Budete lapat po dechu, co ministrině dělá v zákulisí. Je to zpráva z Parlamentních listů. Místo v čele Úřadu práce České republiky se uvolnilo koncem loňského roku poté, co na funkci z rodinných důvodů rezignovala Kateřina Sadílková. V čele úřadu stála krátce už v roce 2011. Do ředitelského křesla se vrátila v listopadu 2015 poté, co zvítězila ve výběrovém řízení. Do výběru nového ředitele úřad vede šéf odboru kanceláře generálního ředitele Viktor Najmon. A podle aktuálních informací by jej v nejbližší době mohl nahradit někdejší ministr průmyslu a obchodu Jiří Havlíček, dlouhodobě kritizovaný za takzvanou litiovou kauzu. Tak jsme se k němu přece jenom, Vladimíre, dopracovali. Já jsem si říkal, kdy tady pan Havlíček se zase objeví, když vykonal mouřenickou práci s litiem a zmizel, kde pak asi dostane pašalíka. Tak to je, tady ten správný Havlíček z ČSSD. Ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová o novém generálním řediteli Úřadu práce České republiky rozhodne příští týden. Nepotvrdila ani nevyvrátila informace, že jim bude její stranický kolega a ex-ministr průmyslu a obchodu Jiří Havlíček. Podle ministryně je jedním z uchazečů a její představy splňuje. Uvedla to v pořadu České televize Otázky Václava Moravce, kde dnes vystupovala s Juričkou a ještě s jedním ekonomem Jurdou. Neznám. Jenomže to je až konec příběhu. Parlamentním listům se totiž podařilo získat detailní anabázi, která ukazuje, jak ministryně tlačila, aby se šéfem Úřadu práce České republiky Havlíček skutečně stal. Naší redakci se ozval vysoký úředník rezortu práce a sociálních věcí, který je s celým děním blízce obeznámen a pod podmínkou zachování anonymity se rozhodl promluvit. Nemůže se prý dívat na tolik lží, které ministryně vypouští z úst. Již v úterý 28.1. dostali na sekci zaměstnanosti úkol připravit pro ministryni Maláčovou podklad k jejímu inauguračnímu vystoupení k jmenování nového generálního ředitele Úřadu práce, což se mělo uskutečnit v úterý 4.2. od 10.00 hodin. Podklad měli předat ministryni ve čtvrtek 31. s tím, že je v rámci výběrového řízení přihlášen pouze v uvozovkách jeden zájemce, byť teprve v pátek 31. končil zákonné období pro možnost přihlášení se pro zájemce o tuto pozici, uvedl náš zdroj. Tak si byla paní ministryně jistá, přičemž již v této době pronikla informace, že jediným zájemcem, kterého chce Maláčová instalovat, je bývalý ministr průmyslu a obchodu Jiří Havlíček z ČSSD. Tedy stranický kolega. Velkým překvapením se pro ně stalo, když v pátek obdržela poštou dokumentaci druhého pro ně nečekaného zájemce o tuto pozici od ředitele
pracoviště UPČR ve Svitavách pana Tesaře, který splňoval stanovené podmínky výběrového řízení. Tím se pro paní ministryni výrazně a nečekaně situace a cesta, kterou si zvolila, natolik zkomplikovala, že musela svůj v uvozovkách plán změnit na 4.2., inauguraci zrušit a ohlásit, že ke jmenování generálního ředitele UPČR dojde v týdnu od 10. do 14.2.2002, takže o týden posunul toto. Jeho slova aktuální dění naprosto potvrzují, ale ani to není vše, co ministryně Maláčová v zákulisí připravila. Dle mého přesvědčení jde o další důkaz toho, jakou se stala ministryně panovnicí nad ministerstvem, nad obsazováním i takto významných pozic ve státní správě svými oblíbenci, politickými souputníky, bez respektování koaliční smlouvy, aniž by tohoto nominanta nechala nejdříve posoudit v koaliční radě. Jde po řediteli ČSSZ Boháčkovi a náměstkovi Baláčovi již o třetí případ a důkaz, že si paní ministryně dělá, co chce a nerespektuje zásadní principy dohody této koalice. Mám velké pochybnosti i o čistotě záměru s nasazením pana Havlíčka do této funkce. Dostalo se mi informací, že by měl provést zásadní pro veřejné služby zaměstnanosti rizikovou změnu struktury úřadu práce s cílem dále oslabit jejich působnost z hlediska potřeb trhu práce, značně snížit počty zaměstnanců zabývajících se touto problematikou a součinností se zaměstnavateli. To vše za účelem jejich přesunu na sociální práci, problematiku dávek, budoucího vymáhání zálohovaného výživného a podobně, míní náš vysoce postavený zdroj. Podle jeho slov jde o další zcela nekoncepční a neuvážený záměr bez jakékoliv analýzy možných dopadů. Její děsivá arogance, neústupnost a rezignace na týmovou práci na všech úrovních volá po radikálním řešení. Vždyť ona fakticky ten rezort vědomě rozkládá. Dnes se to týkalo i dalších témat, situace v rezortních informačních systémech, připravovaného zákona o sociálních službách i důchodové reformy. To, že se jí všichni bojí a klepou se před ní, je také pravda, doplnil stav věcí na ministerstvu. Havlíček je však podle Maláčově osvědčený skvělý manažer, který rozumí českému hospodářství a dokáže předjímat vývoj. Výběrové řízení na generálního ředitele, ale podle ministryně, není ještě ukončeno. Žádného favorita nemám, rozhodneme pravděpodobně příští týden, řekla premiér snahy, tedy premiér Babiš, snahy ČSSD o obsazení tohoto postu ex-ministrem Havlíčkem považuje za hloupý vtip. Takže Vladimíre, ministerstvo je sociální věcí práce je teda skutečně v takové, já bych řekla, rozkladné fázi, kdy paní ministryně podle mého názoru a tak, co za ní je, ona to nezvládá absolutně. Ona se brání tím, že útočí na druhé. Nejlepší obrana je útok, se říká. Dnes napadla informační systémy, za kterými stojí ministr Babiš, když ona sama má problémy s těmito systémy. Ona nedokáže ty věci absolutně zpracovat. Je to skutečně neštěstí, co na tomto ministerstvu se děje a jak vlastně nekoncepčně jeden jak druhý ministr tam dělají tak závažné chyby. Ono to ministerstvo pro podstatě místní rozvoj tak sociálních věcí. A sociálních věcí teda práce. Ministerstvo sociálních věcí a práce. Ne. Věcí. Tak ono je snad nějaké prokleté. Protože vzpomeňme si jenom, co tam, jak jsi správně řekl, co tam navýváděl Drábek. A tahle ta nekompetentní ženská, která o tom zřejmě nemá ani ponětí, tak se tam chová jako carevna. A opravdu to bude asi strašlivá osoba. A proč taková je? No, protože má plnou podporu předsedy ČSSD pana Hamáčka a oni přeci potřebují za tu dobu, co tam ještě do těch voleb jsou, protože vědí, že budou končit, tak potřebují rozbít, rozničit
co ještě funguje. Takže já jsem přesvědčen o tom, že kdyby premiér Babiš byl opravdu chlap s koulema, tak si bouchne do stolu a řekne, že si nemohou dělat tato pidi strana sociální demokracie v té vládě, co chce, ale mělo by to být projednáváno v koalici. Já se jenom obávám toho, že ona opravdu udělá takové škody, jaký udělal pan Drábek tehdy na tomto ministerstvu. Za TOP 09, ano. Který se dodnes v podstatě z toho ještě nespamatovali. My to víme podle některých pracovnic tohoto úřadu práce. On třeba například vzal ze sociálky dávky a dal to úřadu práce. Ano, přesně tak, to říkáš. To je něco neskušečného. I ty pracoviště přesunul. To znamená, že tam, kde na to byli připraveni, kde na to měli zařízení, kde, ano, to tam fungovalo. Vybavený nový budovy. Všechno, no tak to tam vzala, dal to semle. No, tato ženská udělá něco podobného a já se jenom divím. Neskutečně se divím premiéru Babišovi, že už konečně nebouchne pěstí do stolu a neřekne, že se bude sociální demokracie chovat v té vládě tak, jak přísluší jejímu volebnímu výsledku. Víš, co problém je ten, že politici nemají žádnou hmotnou zodpovědnost a protože nemají žádnou morálku, tak nemají ani morální zodpovědnost a je to věcí voličů, protože voliči mají to, co si zvolili. A to, takže je to problém nás všech, protože tady máme lidi, kteří volí jako ovce, kteří u toho nemyslejí, kteří si nezjišťují fakta a navíc je nezajímá ani program těch zpráv. Oni se řídí tím, že se na ně někdo uculí z obrazovky a to je pro ně důvod, aby šli volit tady toho, nebo protože je tak nenávistný vůči někomu, jo, tak i třeba tady ty negativní záležitosti a nálady se projeví potom samozřejmě teda i na tom, jak lidé volí a média to vědí. Takže můžeme se divit, proč už pravdělo takovou dobu leží bez všimnutí návrh zákona SPD ve sněmovně, kde právě tam navrhují hmotnou a trestní odpovědnost politiků. Právě protože politici nadělají škody za miliardy, ale nenesou za to žádnou odpovědnost, na jejich platy nikdo nesáhne. To jsou lidi, kteří rozhazují z peníze, které jim nepatří, které oni mají spravovat. A proč si myslíš, že si politici tak cpou do toho, aby byli ve vedení? No a vůbec do politiky, protože to může přijít protože do prachu. No já ti řeknu, co je. Bohužel i lidé se tak na to dívají, že vlastně to jsou zloději, kterým se nic nestane. Jo, pakliže někdo něco ukradne, tak je za to potrestán. Ale tady, bez zodpovědnosti, no komu by se to nelíbilo, že? Takže ty neschopní, kteří se neuživí a nejsou schopní vyniknout v některých jiných oborech, tak jdou do té politiky. A podívejme se na všechna ministerstva, která spravuje sociální demokracie. Všechna stojí za drek. Ministerstvo zahraničních věcí. Je tam naprosto nekompetentní asistent Pocheho, který dělá jenom to, co mu Poche nařídí, škodí téhle republice. Podívejme se na to, jak funguje sociální demokrat Hamáček na vnitru. A podívejme se na to, jak funguje ministr kultury Zavorálek, za dolárek. Jo. Já neznám jediného ministra sociální demokracie, který by byl na svém postě opravdu přínosný pro tuhle republiku. A ten Zaurálek, kterého si jmenoval, který je teda strašný, tak ještě je z nich nejlepší. No ano, protože on, Zaurálek, je na rozdíl třeba od paní Maláčové chytrý chlap. No, a on profik. On vidí, že to, co dělá teďka sociální demokracie, tak že už i jako ministr kultury, tak už má trošičku rozumnější názory. Ale vzpomeňme si jenom, jak on hřímal mohutně, když byl v opozici,
A když byl ministrem zahraničí, tak dělal něco úplně opačného. Takže zase on jenom tohleto říká, ale pokud by se dostal na důležitý post nejenom ministra kultury, protože to je pro něj málo, tak zase by se choval tak, jak se choval jako minister zahraničí. Sociální demokracie se neměla už vůbec po Sobotkovi do té sněmovny dostat. Bohužel přesně někteří... to řekla, byla to chyba nás, voličů, že jsme jim dali pitomých 7,5%. Zakonzervovaných voličů, kteří se nedokážou, oni jsou zvyklí volit tady tu stranu, ona pro ně představuje nějaký symbol, který zradila, ale stále ještě ti voliči mají v sobě to, že vlastně tuhle stranu jsou zvyklí volit, tak ten hlas tam dají. No nehledě na to, vždyť on tam třeba semotámo se objeví někdo slušnější, tak se upínají k němu, že by mohl změnit. Ne, tahle strana je určená opravdu do propadliště dějin. To jsou ty staří stajníci, kteří tam jsou to většinou letití voliči, kteří nic jiného nikdy nevolili. Už to volili kolikrát jejich rodiče, otcové, dědové, no tak to volí z toho zvyku, ale to, co teďka vyvádí sociální demokracie, tak nemá vůbec nic společného ani se sociálním prací, ani s demokracií a ani s českou. Hlavně ona porušila tu kontinuitu, která tady byla z minulostí a s těmi hodnotami, které její zakladatelé, kteří je doporučovali tady ty, nebo prosazovali tady ty principy, tak to už dávno strana je, která stojí na opačné straně a podporuje nový světový řád. Podíváme se na další zprávu, Vladimíre, protože jsou i tací, si představ, členové ČSSD, kteří ještě nevystoupili právě kvůli tomu konzervatismu, ano. Ale volí někoho jiného. Takhle dopadla jsou ČSSD. Tací, tak, to jsou jsem chtěla tací, říct ano, na závěr. Jako a známe několik z nich. No já nevím, tak jako slyšela jsem to. Takže jdeme dál. Podíváme se na ostře sledovanou volbu nové rady České televize. Kdo stojí za pozornost a kdo je jen vata? Exkluzivně platy radních. Pro argumenty fakta hodnotí Stanislav Novotný. Zpráva je z dnešní a je z argumentů. Ještě nikdy nevzbudila volba nových členů Rady České televize takovou pozornost veřejnosti. Jsme v přelomovém okamžiku, kdy sílí kritické hlasy na kvalitu zpravodajství, sílí odpor proti plýtvání veřejnými financemi. Míra politické propagandy České televize přerostla únosnou mez. Agresivita zpravodajství proti premiérovi Babišovi a prezidentovi Zemanovi je za hranicí hysterie. Nových radních bude 6, což je takřka polovina z 15 člené rady. Do druhého kola neprošel nikdo z bývalého vedení. Ač se jich z 6, kterým skončil mandát, hlásilo 5, včetně předsedy Bednáře. Jsme v situaci, kdy bývalí radní hodili řediteli ČT rozpočet na hlavu. Ten teď čeká, jak dopadne volba. Argumenty a fakta požádali předsedu Asociace nezávislých médií pana Stanislava Novotného, byl to bývalý policejní prezident, o komentář a také jeden z našich hostů. Takže komentář Stanislava Novotného. Volební výbor poslanecké sněmovny v čele se svým předsedou za účasti 5 místopředsedů, což to není málo, to jsou služebníci skromní národa. A 12 prostých členů vybral kandidáty na členství v Radě České televize. Rada ČT je orgán, který má celou řadu kontrolních rolí vůči České televizi a zejména jmenuje a odvolává generálního ředitele a schvaluje rozpočet a závěrečný účet České televize. Výbor kandidáty vybíral v době, kdy si široká veřejnost stále silněji uvědomuje, že miliardy z koncesionářských poplatků tají soudruhu řediteli Dvořákovi, tají, pozor, ne tají, ale jako, že by byly zamlčovány, ale oni se rozpouštějí. Takže
tají soudruhu řediteli Dvořákovi pod rukama jako sníh. Netalentovaní tvůrci řádí na Kavkách jak na Klondajku a stále tendenčnější zpravodajství a publicistika deformuje pohled na domácí i vnější svět. Dosavadní rady byly přeplněny lidmi bez výrazného jména, lidmi bez silného a veřejnosti známého názoru, mediálními recykláty a vůbec lidmi činů nezajímavých. Svou nečinností se tak zapojili do korupčního systému a spokojeně cizopasili na daňových poplatnicích. Takzvaný koncesionářský poplatek není nic jiného než nemravná daň. Však také motivace stojí za to. Posuďte sami, Rada ČT se schází dvakrát do měsíce a když se všechno pěkně odkývá, tak řadový člen dostane na účet cirka 35 tisíc, tři místopředsedové s vykřičníkem tři po 45 tisících a předseda 55 tisíc korun. A jak 7. února 2020 moudrý volební výbor úřadoval, jako vždy, vybral 18 kandidátů, domnívám se, že asi z 90, to tam jsou. Ano, 90 tam bylo. Z nichž většina splňuje přesně kritéria předchozího odstavce. Leč pozor, mezi vyvolenými jsou i ti, kteří opakovaně nesli kůži na trh a právem a konkrétně kritizovali praktiky České televize. Budou-li zvoleni, bude se jim hůře měnit názor, nepriskují ostudu a výraznou ztrátu cti. Ti stojí za podporu. Takovým člověkem je rozhodně Luboš Xaver Veselý, jehož jenž po vpravdě estébácké persekuci, kterou ČT zaměřila právě proti němu, odhalil ubohost a neprofesionalitu chlapců a děvčat z newsroomu ČT24 a monstrózní podvod s Ústavem nezávislé žurnalistiky. Tak já dodám, že útoky pokračují tentokrát ze Seznamu a jdeme dál. Ale i ekonomka Hana Lipovská, jež se na ČT nedívá a proto ji naprosto logicky jí zajímá, jak hospodaří a co dělá s jejími penězi někdo, komu každý měsíc musí posílat peníze za něco, co si neobjednala a co dokonce odmítá konzumovat. V radě by zastupovala většinovou společnost. Dále ekonom Vladimír Pikora do rady patří taktéž a to už pro svůj kritický postoj k ekonomickému chování ČT, ale i pro svůj vztah k normálnosti, což je prost genderové ideologie. A také Pavel Matocha za léta se vyprofiloval jako kultivovaný novinář zastávající rozumné konzervativní postoje. Ten by se zvlášť vyjímal v prostředí spovykané sovětsko-bruselské ČT. A teď se podíváme na plný seznam kandidátů podle abecedy. Takže vybraný je Roman Bradáč, ex-ředitel zpravodajství České televize. Dále Ivan Douda, psycholog. Dále Marek Hladký, zástupce šéfa činohry Kladenského divadla. Zdeněk Holý, děkan FAMU. Eva Hubková, bývalá ekonomka České televize. Petr Jedinák, akademický pracovník Policejní akademie. Michal Klíma, dlouholetý manažer několika vydavatelství. Pavel Kysilka, někdejší šéf České spořitelny. Hana Lipovská, ekonomka Volba Arfa.cz. Pavel Matocha, šachista, novinář Volba Arfa.cz. Vladimír Pikora, ekonom Volba Arfa.cz. Martin Šmarc, komentátor a bývalý poradce politiků. Jiří Švárc, předtím to byl Šmarc, teď je to Švárc, ekonom. Stanislav Staněk, auditor. Jiří Šlégr, ex-hokejista, poslanec, ex-člen ČSSD a Lev 21. Gabriel Švejda, redaktor Písecké filmové akademie. Luboš Xaver Veselý, moderátor Volba Arfa.cz. Jiří Závozda, novinář a někdejší člen televizní rady. Podle odborníků je většina navrhovaných kandidátů nepoužitelných a jejich volba by znamenala zakonzervování starých pořádků. Nové členy rady volí poslanci v tajném hlasování. Rozhodnou poslanci ANO,
kterých je v parlamentu drtivá většina. Volba se uskuteční v řádu dní. Takže, Vladimíre, prosím, máš prostor. Řadu jmén, která si četla, tak ta tam opravdu nemají co dělat, protože jsou bytostně spojená pupeční šňůrou s tím rozkrádáním té České televize. Jsou spojeny tou pupeční šňůrou s ředitelem Dvořákem. A tohleto, kdyby byl ten parlament opravdu odpovědný českému diváku televize, tak tato jména, která některá z nich, která si tam četla, tak by se do těch zvolených neměla dostat. Na druhou stranu bych se přimlouval jak za Xavera Veselého, protože on prokázal už, že to myslí trošičku s tou novinařinou tak, jak by se to mělo dělat. Já bych podpořil osobně, kdybych mohl, i paní Lipovskou, pana Pikoru, což je manžel známé ekonomky Šichtařové, taky je to ekonom. Tak takové lidi já bych podpořil. Za žádného případu bych nepodpořil lidi, kteří tam už někdy dělali, anebo kteří tam k tomu nemají vůbec žádný vztah. Při vší úctě k olympijskému vítězu z Nagana Jiřím Šlégrovi, který tam hrál fantastický zápas, nebo v té době hrál fantastický hokej, tak já nechápu, co jeho odbornost mi mohla být přínosem v Radě České televize. No a další, co tam byli, například šéf spořitelný Kysilka a další věci, takový lidi, to jsou lidi, kteří jenom sbírají tituly, sbírají funkce, a všechno jsou to funkce, které jsou dobře placené státem. Ale hlavně to jsou takový ti chlapci, co spolu mluví. Přesně tak. A druhá věc, kterou bych chtěl dodat, pokud by měla být jakákoliv rada, ať už ta hlavní velká rada pro rozhlasové a televizní vysílání, tak Rada Českého rozhlasu, České televize, hlavně by to měly být čestné funkce. Nemělo by to být takhle placené, protože nevím, proč za to, aby se dvakrát sešli na kafičko, a já jsem četl o tom, někdo to tam říkal z těch bývalých členů té rady, myslím, že pan Štěpánek, že se tam sešli, když tam ještě byl, tak se tam sešli dvakrát za měsíc, za dvě hodinky si vypili kafičko, snědli nějaký chlebíček. Odkejvali to tam. Odkejvali a šli. Víš, co to je pašalík za lojalitu. No ano, přesně tak, proto říkám, že by to nemělo být placená funkce. Ale měla by to být čestná funkce. Jenomže to by se tam nehlásilo tolik těch vykuků. No to by bylo jedině dobře. Žiraků, jo? No, jinak oni tam mají zvolit 9 lidí, jestli se nepletu. 6. 6 lidí. Mm-hmm. Z 15 členů. A Šarapatka tam furt je. A Šarapatka tam je. Takže to je žába na prameni. S ním bude určitě pěkná pokud spolupráce. Pokud tam nebude 8 lidí z 15 opravdu slušných a pročeských, tak se v té radě nic nezmění, z České televize se nic nezmění, protože si to prohlasují. No, teď se modlí Petr Dvořák, aby to tak dopadlo podle jeho představ. No, přesně tak. Aby mu schválili, odkývali všechno. Věc, Soni. Protože rada může odvolávat. Já vím, ale radu vem čert. Chyba byla, že poslanecká sněmovna, včetně hlasů poslanců ANO, odsouhlasila za rok 2017 a 2018 výroční zprávu České televize. Když jasně tam bylo řečeno těmi odborníky, že to je nesmysl, a protože Babiš, proti němu jde Česká televize strašlivým způsobem a neměl koule na to, aby řekl sem svým, tak je zařízneme tu Českou televizi, tak ta rada, ta už toho moc nezmění. Tam byla ta možnost rozprášit to svinstvo, které tam je. No ale to by chtělo člověka, který se nebude bát odvážného a který nebude ve spolu, který nebude ve střetu zájmu, protože televize je poměrně partner pro něj, kterého by potřeboval, že jo? Ale jde proti němu. Ale jde a půjde, ale on přesto zřejmě doufá, jako je to
takový to přizdi sráčství, když to řeknu, ze strany Andreje Babiše. Bohužel. Tam byla ta chyba. Je to v první řadě oligarcha. Kdyby se tyhle dvě výroční zprávy neodsouhlasily, tak už tohle to bylo zbytečné. Jenže víš, Česká televize je probruselská. A Merkelová by hned zvedla telefon a ty, Andrejko, a my tady máme tvoje nějaké hříchy. A to by se také mohlo otočit. Máme tvoje firmy, máme tvoje úvěry tady u nás. No to jsou to, ono, o tom mluvím, je toho víc. No tak, Rada tam nic nezmění. Andrej Babiš, je to téma teda skutečně hodně obsáhle zajímavé. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Já vím, ale já jsem přesvědčený, Soňo, že to nic na fungování a stylu České televize naprosto nic nezmění, protože tam bude pořád většina těch lidí, kteří zobou z ruky Dvořákovi. A ty strany, tady vlastně nejvíc hlasů, jak jsem četla, má ANO, tak i tam jsou právě ty různé nitky vztahové. Přesně mezi. Přesně tak a tlaky a... No, prostě hoši, co se plácají po ramenu. Jdeme dál, jdeme na další zprávu. Měli jsme tady takové poměrně vysoké platy a oligarchu, tak se podíváme na občany, kteří jsou na druhé straně. Mnoho občanů má život na dávkách jako životní styl. No tak... Vidíš. Víme, kteří to jsou, že jo? No. Nakonec. Sněmovní sociální výbor debatu o návrhu občanských demokratů. Podle něhož by chudší lidé, kteří opakovaně spáchají závažné přestupky, přišli na čtvrt roku o dávky v hmotné nouzi, přerušil. Pokračovat v nich chce začátkem dubna. Do té doby chtějí zákonodárci k této problematice uspořádat kulatý stůl. Návrh sněmovna podpořila v úvodním kole projednávání, když se sociálním demokratům nepodařilo prosadit jeho zamítnutí. ČSSD nadále trvá na tom, že norma situaci neřeší a Roman Sklenák z ČSSD již avizoval, že návrh na zamítnutí předlohy opět na jednání výboru přednese. Ideově s ním zcela zásadně nesouhlasím. Říkám, myslím si, že pokud bude schválen, tak v praxi přinese opačné důsledky, než které zamýšlejí předkladatelé, řekl. Máme tady ODS. Jan Bauer za předkladatele normy zdůraznil, že smyslem návrhu je alespoň částečně řešit problematiku lidí, kteří žijí v blízkosti vyloučených nebo velmi komplikovaných lokalit. Jedná se podle něj především o města a obce v rámci Ústeckého a Moravskoslezského kraje. Jsou oblasti, kde určití lidé permanentně páchají nějaké přestupky a jejich sousedé se oprávněně ptají, jak je možné, že pobírají sociální dávky, uvedl. O příspěvek na živobytí nebo doplatek na bydlení by měli podle předlohy přijít na 3 měsíce ti, kteří v průběhu 12 měsíců třikrát po sobě se dopustí hrubého přestupku. Má jít například o opakované rušení nočního klidu, krádeže, výhrušky nebo ublížení na zdraví. Určitě nikdo nepřijde o dávky kvůli špatnému parkování, řekl Bauer. Půl roku by byli bez dávek pachatelé pravomocně odsouzení k podmíněnému trestu a až rok lidé, kteří čekají na nástup do vězení. Poslanec připomněl, že status osoby v hmotné nouzi lze už nyní odebrat lidem, kteří si aktivně nehledají zaměstnání a těm, kteří si neplní rodičovské povinnosti. Například neposílejí děti do školy. Předloha tak okruh lidí, kterým lze status odebrat, rozšiřuje. Návrh není koncipován jako trest, ale naopak má za cíl problematické příjemce dávek maximálně motivovat, stojí v důvodové zprávě. Místo předsedkyně sociálního výboru, stínová ministryně práce za KSČM, Hana Aulická-Jírovcová, vyjádřila za klub komunistických poslanců podporu novele. Návrh podporujeme, i když samozřejmě reaguje jenom na opravdu malou část situace, která ve strukturálně postižených krajích je uvedla. Situaci v těchto regionech označila za tristní, je podle ní nejvyšší čas začít ji řešit. A Aulická zdůraznila, že po změně volají i starostové obcí z dotčených oblastí.
To, že se nám tyto kraje vylidňují, je jenom důsledek toho, že tady zatím nikdo tuto situaci neřešil. Mnoho občanů má život na dávkách jako životní styl, když jdou do potravinové banky, říkají, že jdou do Kauflandu. Je to nespravedlivé vůči většinové společnosti. Jestli tady chcete mít dva kraje, kde budou jen géta a budete tam jezdit jako na safari, tak s tím nic nedělejme, dodala Aulická. Zástupce Ministerstva práce a sociálních věcí na jednání výboru uvedl, že rezort potřebuje znát stanovisko ústavního soudu. Musíme vědět, kam z hlediska ústavnosti můžeme a kam nemůžeme, řekl. Pirátka Olga Richtrová označila normu za zákon rovná se symbol. Nevidím prakticky přínos tohoto zákona. Dávky zabraňují tomu, aby tito lidé dopadli na úplné dno, uvedla. Lidovecká poslankyně Pavla Golasowská uvedla, že poslanci KDU-ČSL normu podporují. Lidé si chodí pro dávky pro potravinovou pomoc jako pro něco, na co mají nárok, ale nemají žádný pocit povinnosti. Neměli bychom přispívat k tomu, aby stát byl nadále dojnou krávou, uvedla. Vláda ANO a ČSSD se k předloze postavila neutrálně. Ve stanovisku ale vyjádřila obavy z možného nárůstu počtu majetkových trestných činů a přestupků. Upozornila také na to, že někteří podmíněně odsouzení lidé by se ocitli v existenční nouzi a byli by na tom hůře než, pozor, vězni, kterým poskytuje základní potřeby stát. A já dodávám, a ministerstvo nemusí nic dělat, nemusí přemýšlet, paní Maláčová, protože je neschopná, takže budou všechno odkládat. Vladimíre, co ty, jak to vidíš? V první řadě něco podobného už tam leží od samého počátku této sněmovny návrhu SPD. A znova musíme opakovat, jako v několika dalších případech, jak se vykrádá program a vykrádají se návrhy SPD, protože SPD s tím, že by se měly dávky měnit, už přišlo někdy strašně dlouho, ale nebyla vůle se o tom bavit. Teď se o tom začíná bavit, protože to předal někdo jiný. Já na druhou stranu souhlasím s tím, aby ty dávky si ti lidé opravdu zasloužili. Protože jestliže tady máme řadu našich nepřizpůsobivých občanů, a teď nemyslím jenom Cikány, ale oni jsou to někteří i Češi, rozdílí Češi. Naprostě nepřizpůsobiví. Tak ti, než aby si hledali práci, tak jsou na těch dávkách a mají se jak prasata v žitě. Co se týče Cikánů, tak naprosto souhlasím s tím, aby jim byly sebrány dávky, a pokud by dělali trestnou činnost, tak nechť sedí ve vězení a ne na podmíně, ale nepodmíněně. Nechť musí zaplatit všechny dluhy, to znamená práci a tvrdou práci. A to i proto, co si stěžují všichni lidé, kteří jsou nuceni bydlet v blízkosti těle těch get. Protože oni ve dne spějí, když jsou ostatní v práci a v noci žvou. A mají radost z toho, že si lidi nevyspějí. Já jsem četl mail od jednoho našeho posluchače tady z Kladna, který má tu smůlu, že bydlí vedle této podobné lokality a on říká, že si za prvé musí brát tášky na spaně, za druhý ještě si musí brát do uší ty špunty, jo, protože jinak by se nevyspali, jak oni žvou. Ale to nejenom v létě, když je teplo, ale oni přes tu noc žvou i teď. Ale tak je to problém bydlet v blízkosti. Do práce nechodějí. Jo? A další věc. Všem nepřizpůsobivým, kteří neposílají děti do školy a mají ty děti, by měly jenom jednu jedinou hodinu neomluvené absence, bych sebral dávky. Vladimíre, nemáš pocit, že nezodpovědní politici nahrávají nezodpovědným, když to řeknu, lidem? No ne, já bych řekl, že to nahrává novodobě vypěstované šlechtě. Oni si z těch nepřizpůsobivých udělali novodobou nepostižitelnou šlechtu. To je to, co říkám, prostě to jsou nezodpovědní lidé. Proč by měli být zodpovědní? Ale oni jsou zodpovědní. Oni jsou zodpovědně chodí na poštu. Oni přesně tak, oni jsou velice zodpovědní. Oni vědí přesně, na co mají nárok.
ale neznají povinnosti. To nejsou nezodpovědní lidé, to jsou paraziti. Tak víš co, i v zoologické zahradě si zvířata zvyknou na to, že jim tam vždycky nasypou a vědí, že tam mají v určitou hodinu, že tam dostanou, tak tam jdou a mají tam to žrádalko a nemusí se o nic starat. Že jo. Takže mně to tady přijde, že je to taková zoologická zahrada, kde vždycky je na poště nasypáno a jenom se to vyzvedne. Za těch 30 let je to už druhá generace, kterou současný režim, současný systém odnaučil pracovat. A to je, myslím, ten největší problém. A to je, trestuhodné, protože oni ztratili veškeré pracovní návyky. Já jsem nedávno... Ale o to jde, Vladimíre. Jde o to. To je tady naplánované. Aby tyhle ty lidi nepracovali? Nejenom tady, aby nikdo, prostě, aby tady vznikl chaos. Aby... No jistě, ale pokud ten chaos ještě nemáme takový, jako je na západ od Chebu, tak tady by se mělo vůči našim dělníkům, našim pracujícím, našim slušným lidem, kteří je živějí, tak by se mělo postupovat tak, aby se tyhle ty paraziti co nejvíc zkřísly. Já jsem nedávno četl takový prohlášení učitelů, který se dělají, byli to učitelé ze školy v Bílině na Ústeckém kraji, kde mají s těmi cikány ve škole neskutečné problémy. A když se jich ta ředitelka nebo učitelka, nevím, co to bylo, ptali, co když se nechtějí učit vůbec, oni se naučí, nechtějí, co chtějí v životě dělat, jak se chtějí živit, no budeme chodit na poštu pro peníze. Oni to berou jako životní styl. Ano. A to je ta největší sviňárna za posledních 30 Oni let, si počítají že do budoucna. Jsme si takhle ty cikány vychovali. Za minulýho režimu cikán buď pracoval jako kopáč, anebo byl zavřený, jako příživník. Tak pozitivní diskriminace, s tou přišel Václav Havel, ten ji prosazoval. A tady od té doby vlastně narůstá problém a do gigantických rozměrů to není žádná legrace. Jako kdo tohle bude řešit, nebo k čemu to povede, ke konfliktu. Uvědomme si jednu věc, Soňo. 29. února za 20 dní jsou volby na Slovensku. Ano. Když dopadnou ty volby tak, jak to vypadá, že by mohly dopadnout a udělali by se represivní opatření vůči těm cikánům, že jsou to stejní paraziti jako tam, jako tady. A teď znova opakuji. Nemám ani to nejmenší proti všem cikánům, kteří pracují. Mám výhrady proti těm, kteří programově nepracují. Tak co už říkali ti slovenští cikáni? No tak půjdem do Čech. Tam nám ty dávky dají. A navíc jsem zvědavý, co bude z 10 000 cikány ve Velké Británii. Vladimíre, ty jsi neviděl to video, kde Romové nebo cikáni slovenští skandovali Kotleba, Kotleba, Kotleba. A pak jim do toho organizátorka protestu, myslím, že to bylo v Levoči, volala nemenovat, nemenovat, rasista. A oni rasista, rasista. No. Oni tam byli zaplacený, aby šli proti Kotlebovi a oni si to zpratili. Neziskovky si je tam navezli. A to bylo docela vtipné. Já jsem to neviděl. Neviděl jsi to. Ne, ne, ne. Je to moc pěkný, opravdu. A zrovna tak byli zaplacený a myslím, že to bylo právě v té Levoči taky, kde byl Kiska, byl tam i Kiska a jak ho obestoupili a teď provolávali mu slávu, volali jeho jméno, tam teda mohli, tam to bylo v pořádku, jo, tam neříkali podvodníka nebo podobné věci, zloděj, jo. Tam to bylo v pořádku. Je to ostudné, co se děje na Slovensku v souvislosti s volbami, které tam jsou toho 29. února. No jak honem byl obžalován Marián Kotleba a už Čaputová řekla, že i kdyby vyhrál volby, že ho nebude jmenovat premiérem, protože nemůže jmenovat premiérem trestně stíhaného člověka. Vladimír, je to taková konspirace, ale myslím si, že velice blízko pravdě toho, co je připraveného na Kotlebu, kdyby vyhrál. Nedej bože, nebo kdyby byl i druhý. Ale teď on je trestně stíhán. Dobře, ale je to odsunuté. No je to odsunuté, ale toho nezbavuje toho stíhání. To si vymysleli jenom proto, aby byl trestně stíhán, protože to funguje u Babiše tady. Tak to tam udělali taky. Stejný princip. Ale že předtím byl
ve 4 případech stíhán premiér, bývalý prezident Kiska. A to se najednou rychle zastavilo a paní Čaputová prohlásila, že by neměla problém jmenovat premiérem pana bývalého prezidenta Kisku. No tak už víme, proč začali stíhat Kotlebu a přestali stíhat za zlodějinu ve 4 případech Kisku. Bohužel na volby tam tlačí neziskovky, což jsou de facto agenti placení cizími mocnostmi. Je to ovlivňování voleb. Vzpomeňme si na Russiagate v Americe, jak dlouho to trvalo, ještě nedávno před pár týdny se řešila vlastně tady ta aféra, ale tady ovlivňuje cizí mocnost volby a je to v pořádku. A všechny obce mlčí anebo souhlasně přikyvují. Přičemž tady jsou popírány samotné základní normy Evropské unie. Protože jak Slovensko, tak Česká republika jsme ratifikovali chartu lidských práv a svobod, základních práv a svobod, kde se jasně uvádí, že až do pravomocného odsouzení člověka je na něj nutno pohlížet jako na nevinného. A oni... Presumpce neviny. Presumpce neviny, samozřejmě. A oni okamžitě se toho chytnou. A Evropská unie je potichu, no protože se jim to hodí do krámu. To není tohleto totalitní. To už je fašizující trend celé Evropské unie a všech představitelů států, kteří se proti tomu nevzepřou. Ano, liberální fašismus. Takže podíváme se, mám tady připravenou další zprávu, a sice Jaroslav Bašta a jeho analýza. Bašta se zamyslel nad Gretiným náboženstvím. Nejúspěšnější ideologií současné evropské civilizace je strach. Bývalý diplomat a politický analytik Jaroslav Bašta ve svém komentáři pro server První zprávy rozjímal o obavách a ideologiích dnešní společnosti s ohledem na minulost. Proč bude podle jeho názoru příští generace plná strachu a beznaděje? Prvním z příkladů analytika byl světa z šířícího koronaviru. Všudy přítomná panika kolem koronaviru v Číně nám názorně ukazuje, že nejúspěšnější ideologií současné evropské civilizace je strach. Ze všeho nejvíce z naší budoucnosti, píše Bašta s tím, že obavy zřejmě byly i dříve. Nejedná se o první období naší historie, kdy se společnost z důvodů racionálních, to byly války, epidemie, přírodní katastrofy, ale také iracionálních, třeba změna letopočtu v roce 1000, předpovězený konec světa náboženskými blůznivci v letech 1419 až 1914, teda a, ne až, ale a. 1914, s touto obavou musela vypořádat. Dodává, bývalý diplomat dále vzpomíná na totální ideologie minulého století a zdůrazňuje, že kromě nutnosti zániku starého světa vždy předkládali naději na lepší budoucnost. Strach všechny ideologie využívaly k manipulaci jako základní motivaci, však nabízely naději na lepší budoucnost na onom, či tomto světě, podotkl. Zhruba od poloviny 20. století se nejprve na západě a pak i jinde začaly naplňovat sny o světě hojnosti a společnosti oddané konzumu. Materiální životní úroveň dosáhla dříve nepředstavitelných hodnot, stejně jako počet obyvatel naší planety. Vědci záhy vydali varování, že neomezený růst v podmínkách omezených zdrojů není dlouhodobě možný. Lidské dějiny jsou plné příkladů zaniklých civilizací, které toto pravidlo porušily, pokračuje Bašta. Podle něj se evropská společnost dnes kvůli touze po ekonomice bez uhlíku mění na společnost plné strachu, pocitu viny a beznaděje. Středobodem naší existence se má napříště stát sčítání naší uhlíkové stopy, protože největším nepřítelem pro naší existenci byl symbolicky zvolen uhlík, základní stavební kámen života. Proto musíme zcela změnit svoje chování, přestat létat,
jezdit autem, jíst maso, chovat domácí zvířata, nakupovat oblečení, nadále se nemnožit a posléze ani nedýchat. V tomto všem musíme jít jako Evropané příkladem celému světu. Tato podivná ideologie nenávisti k lidem a životu nezůstala omezena jenom na podivné, nazelenalé, nekrofilní sekty, které ji už dlouho hlásají, ale stala se filozofií nového vedení Evropské unie, dodává Bašta. Autor také uvádí analogii s ideologicky motivovanými centrálně poháněnými transformacemi evropské ekonomiky bez uhlíku, což v Číně byl velký skok od počátku 60. let. Tam utopie skončila rozvratem hospodářství a hladomorem. Na to pak navázala kulturní revoluce s řáděním rudých gard a likvidací kriticky smýšlející inteligence. Náprava škody vyžádala přes 30 let. Podaří-li se Evropské komisi alespoň část svých apokalyptických vizí uskutečnit, lecos z těch nedávných čínských dějin si zopakujeme. Minimálně energetický hladomor, dodávám. Gretino náboženství plné strachu, beznaděje a nevzdělanosti bude jedním z rozhodujících faktorů, který umožní nahrazení původního evropského obyvatelstva již během příští generace, uvedl nakonec. Greta Thunbergová, 16-letá švédská ekologická aktivistka, je považována za jednoho z vůdců globálního environmentálního hnutí. Thunbergová začala v roce 2018 stávkovat u parlamentu své země místo toho, aby se účastnila pátečního vyučování. Chtěla tím obrátit pozornost politiků na klimatické problémy. Následně začali školáci a poté i dospělí lidé z celého světa organizovat demonstrace za boj proti změnám klimatu. Boj za klima se později vyhrotil s vznikem hnutí Extinction Rebellion, což v překladu znamená spoura proti vyhnutí. Stávkující se v Česku, Velké Británii, USA a jiných zemích snažili radikálními způsoby poukázat na ohromující následky globálního oteplování. Vladimíre, máš prostor. Jarda Bašta je člověk, který je moudrý, myslí mu to. V pátek se o tom budeme taky bavit, protože tady bude, nebude tady osobně, bude tady, budeme po Skypeu to mít. Já bych chtěl jenom dodat dvoje fakta. Za prvé, kdo se množí, které kontinenty přispívají k tomu, že se neustále zvyšuje počet lidí na planetě. V první řadě to není Evropa. Nejsou to Spojené státy. Není to ani Čína. Není to ani Japonsko. Největší podíl na nekontrolovatelném nárůstu natality má Afrika a taky částečně Indie, ale ta zaostalejší, včetně té Asie, včetně Indie, Pakistánu, Bangladeše a tyhle ty. Ostatní, především Evropané a Američané, vymírají. Proto se podívejme na natalitu, to je jedna věc. A druhá věc, tady přece vůbec nejde o záchranu před vyhnutím. Tady jde o ovládnutí, zotročení a znemožnění normálního života tady v Evropě. Jestliže všude na světě se na CO2 vykašlou a my tady budeme blbnout, nebudeme smět cestovat, nebudeme smět pomalu ani dejchat, tak je to jenom kvůli našemu zotročení. Přesně tak, jak si to naplánoval nový světový řád. A tato šílená, dneska už je to 17-letá postižená holka, tak ta je jenom nástrojem, ta je jenom symbolem. A navíc je to teda neskutečně zlý člověk, jako většina postižených. A je pokrytectví celého světa, že když třeba Donald Trump o ní řekne pravdu, tak se mohli všichni zbláznit. Ale je to tak. Přece jedna nevzdělaná, psychicky nemocná holka nebude hejbat světem, pokud ten svět si to nechce nechat líbit. Ale ono se to některým Sarešům a podobným
z rudám hodí. To si mi přesně vzal z úst, tady ty slova. Já bych řekla, že ještě 90letá z růda. A mám ji tady před sebou, takže se podíváme na další zprávu. Politický souboj v těžké váze. Séreš zaútočil na Trumpa a Zuckerberga. Pak ale přišel v úvozovkách zvedák od českého experta. Tady máme světoznámý miliardář a filantrop. Vladimíre, řekni, proč není filantrop? George Séreš, jak se všude píše, filantrop. Filantrop má rád lidi. Přesně tak. Když to on je nenávidí. Ano. To není filantrop, to je misogyn. Ano. Takže budeme to říkat správně. Světoznámý miliardář a misogyn George Séreš minulý týden prohlásil, že mezi americkým prezidentem Donaldem Trumpem a výkonným ředitelem Facebooku Markem Zuckerbergem existuje neformální spojenecká dohoda. Tvrdí, že zakladatel Facebooku má Trumpovi pomáhat v prezidentských volbách. Český expert to ale označil za konspirační teorii. Americký misantrop a investor George Séreš se ve svém komentáři pro newyorský deník The New York Times pustil do zakladatele sociální sítě Facebook Marka Zuckerberga a současného prezidenta USA Donalda Trumpa. Odvážil se říci, že je přesvědčen o jejich vzájemné dohodě. Jedná se totiž o podporu amerického prezidenta během volební kampaně. Podle Séreše, jenž je příznivcem demokratické strany, Trump slíbil Zuckerbergovi, že mu v případě svého znovu zvolení v letošních volbách zajistí svou ochranu. Český politický expert a amerikanista Ondřej Malý ve svém článku publikovaném v Lidových novinách nepochybuje o tom, že by se Zuckerbergovi více hodilo zvolení Trumpa než jakéhokoliv kandidáta z demokratické strany. Nicméně podle Malého je Serešův předpoklad ohledně dohody mezi Trumpem a Zuckerbergem úplně mimo a nemá žádné odůvodnění. Dokonce zařazuje Serešova slova ke konspiračním teoriím. Svůj názor Malý vysvětluje tím, že úspěch republikánského kandidáta v minulých volbách byl mimo jiné zásluhou jeho týmu, který dokázal maximálně využít sociální sítě ve svůj prospěch. Nicméně to vůbec neznamená, že šlo o jakousi záměrnou podporu ze strany Zuckerberga. Republikáni jsou tradičně výrazně lepší ve využití digitálních technologií než demokraté, což se právě v minulých volbách ukázalo naplno. Jsou schopni bez jakýchkoliv skrupulí využít naplno všechny zbraně, které arzenál Facebooku a YouTube nabízí, aniž by je v tom tyto platformy nějak zásadně omezovaly, tvrdí Ondřej Malý. Facebook jako terč politické kritiky. Tolik nadpis. Expert rovněž uvádí, že Facebook v poslední době čelí značné kritice z mnoha stran. Představitelé pravicových politických sil kritizují vedení sociální sítě za údajnou cenzuru. Zatímco levice mu vytýká výraznou převahu bývalých republikánských politiků v managementu společnosti, zvlášť v úsecích majících na starosti vztahy s vládními institucemi. Podle Malého však o žádnou cenzuru nejde, poněvadž je Facebook soukromou společností a proto má plné právo vyžadovat sledování určitých pravidel od svých uživatelů, včetně zákazu rasistických a jiných urážlivých výroků. Takže Vladimíre, co ty na to říkáš? On skutečně, Séreš se tak obává toho, že bude Donald Trump zvolen znovu za prezidenta, přičemž demokraté jsou na tom teď tak bídně, že v podstatě nemají žádného slušného kandidáta. Takže to nahrává tomu, že Donald Trump bude zvolený a já teda v to doufám. Co ty? Tak já jsem přesvědčený, že oni v zoufalství ještě nakonec šáhnou po Clintonovi. No, ta by ráda dělala viceprezidentku. No, nechala se slyšet. Asi, já vím, ale oni asi budou muset méně šáhnout. Co se týče toho Séreše, on má strach. Protože Donald Trump už dal informace o tom, že by se měl Séreš za ovlivňování a montování do chodu státu pohnat před sobou.
No po tom nepodařeném impeachmentu má skutečně volnější ruce. Přesně tak. A proto dělá všechno proto, pan Sereš, aby znedůvěrohodnil před veřejností Donalda Trumpa, ale americká veřejnost už má pana Sereše plný zuby. Už ho prokoukli. Nejenom oni. Takže já jsem přesvědčený o tom, že to ten Donald Trump vyhraje. Mm-hmm. No tak já v to doufám, protože ať je jaký chce, on to měl celé období velice těžké. Vlastně až teďka tím, že republikáni zamítli impeachment, tak se mu uvolnili ruce a on ví, že vlastně ten impeachment mu posílil jeho pozici, kterou má a s kterou jde do toho volebního klání. Asi tak jako u nás Babiš. Já bych řekl, že on to nebude mít jednodušší, protože veškerá mainstreamová média ve Spojených státech jsou na straně demokratů a proti Trumpovi. On na tom je Trump o 4 roky líp než Zeman, protože Zeman už to měl celé 4 roky a teď to pokračuje. Náš prezident Miloš Zeman, ty mediální útoky, a pokud se Donaldu Trumpovi podaří vyhrát i příští prezidentské volby, tak ta snaha proti němu bude pokračovat. Vždyť 14 dní po jeho inauguraci už prohlásili demokrati, že zahájili proces impeachmentu. Ano, to je taky Serešova práce. To je taky Serešova práce. Takže já jenom doufám, že už si ten čert toho Sereše veme. No, já bych si to přála taky. Ale to je opravdu. Dobře víš, že on podstupuje takové omlazující procedury, kde jim protíká krev malých dětí. Tak plazma malých dětí. Dokonce jsou konspirační teorie, že kvůli podobným, jeden takový byl i Rockefeller, který zemřel přes 100 let mu bylo, při 6. transplantaci srdce. Buď tomu bylo 103 let, nebo 106. 103. A byla to, měl 6krát srdce a při 7. operaci zemřel. No. Tak se tvrdí, že oni využívají dětských orgánů, dětské krve a plazmy a na omlazení a že to není jenom omezeno na tyhle ty satanisty, ale že to je omezené, že to je v podstatě praxe všech těchto dlouhověkých dynastí, včetně anglické královny. No, jsou to konspirační teorie, kdo ví, jak to je, ale Sereš jenom škodí normálnímu světu. Tak, bych to asi ukončil. Dobře, a to byla poslední zpráva dnešních komentovaných zpráv. Vážení a milí posluchači, ze studia Beta se s vámi loučíme. Přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne. Doufám, že nebude příliš foukat, tak jak to avizují. Jmenuje se Sabina. V Anglii mají, myslím, že se jmenuje Claire. Care. Nebo Care. Takže ano, Care. Tak, že k nám dorazí poněkud oslabená a že se vybije na návětrné straně našeho pohoří, které nás chrání tady v tom našem dělíku a ta síla nebude tak strašná. Taky doufám. No, a že to... Taky doufám. Že to nic neodnese pozitivního. Protože vychřice, to je snad to nejhorší, co může být. No, Vladimíre, ty tam máš plachtu ještě. Tak ještě. Mě to odneslo už prvé plachtu. No právě, tak si prozíravě neumístil zpátky. Já jsem prozíravě neumístil zpátky, ne kvůli tomu, že jsem čekal, že zase přijde Sabina. Ale teď už jsem to neumisťoval třeba dneska, protože jsem říkal, že to zase schodí, ten vítr. Ale předtím jsem to neumisťoval, protože jsem byl nemocný.
Jo, takže jsem tam s tím... Prozíravě, neprozíravě. No. Takže vážení a milí posluchači, to je od nás všechno, mějte se fajn, zítra vykročte tou správnou nohou, jak vám vždycky doporučuju, ten týden je s tím snaží a doufám, že se brzy uslyšíme s Vladimírem určitě zítra v pořadu Nad dopisy posluchačů a to si teda zase vyslechnete něco zajímavého. Mějte se a dobrou noc. Dobrou noc.